Strana 49, cvičení 2, přečteme si zadání. Zapište zlomkem. Dívám se tady do úlohy A na, na smíšené číslo 1 a 2 čtvrtiny. Kdybych si ho chtěl znázornit, tak 1 to je jeden celý kruh a 2 čtvrtiny, takže to je kruh rozdělený na čtvrtiny a 2 čtvrtiny jsou zabarvené. Ale ta jedna celá ta je celá. Takže když já to chci vzlomkem, tak já to musím dělat na čtvrtiny. A to máme jednu, druhou, třetí, čtvrtou, jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, šest čtvrtin. No, ale ono to jde jednodušeji, než si to takhle malovat. Jednou krát čtyři rovná se čtyři plus dvě rovná se šest, šest čtvrtin. Takže to zkusíme. Jednou krát deset rovná se deset plus 3 rovná se 13. 1 a 3 desetiny rovná se 13 desetin. Zkuste. 1 krát 100 plus 6 rovná se 106. Čeho? Desetin. Takže 1 a 6 setin rovná se 106 setin. A pozor, tady jsou dvě, takže 2 krát 4 rovná se 8 plus 3 rovná se 11 čtvrtin. Dvě a tři čtvrtiny rovná se jedená čtvrtin. Stačilo jako ukázka? Já si myslím, že by mohlo, takže se přesvědčíme, jestli jste pochopili, tím, že tu druhou část vypočítáte sami. Na chvíli si přerušte video, no a za chvíli se podíváme na řešení. A jdeme na to řešení tak máme tady výsledek, výsledky a tohle se mě sem nějak nechce vejít, tak si to trošku zmenšíme, tak a jdeme na to, šešte tohle máme. Dobře, no a teďka, jak jste počítali vy? 3 x 4, 12 a 1, 13 čtvrtin, 2 x 20, 40 plus 3, 43 20, 26 desetin a 35 desetin. Výborně, tak, co jsme si teďka připomněli? Hmm, zase, jak se převádí smíšené číslo pouze na zlomek.